vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, Váhy, tady je Rajneesh a vítám vás u vašeho výkladu v siderickém kompasu na měsíc květen. No a než začnu, tak bych chtěl ještě říct, že na konci vám vytáhnu bonusovou kartu na léto, která bude představovat pohyblivý bod, ke kterému všichni směřujete, ale pro každého z vás bude umístěný trošku někde jinde v rámci toho léta. Jo? Tak jo. Tak se na to podíváme. Jako ústřední kartu máte okovy, která tomu vašemu výkladu dává tíhu.
Můžete si to představit jako černou díru, která stahuje k sobě všechno, co je okolo, a která velmi málo vyzařuje zpátky, maximálně jenom nějaké částice. A je to karta, která představuje vlastně i určitá omezení, která jsou dána tím, že ne všechny věci vidíte ve správném světle, ale naopak se vám jeví zcela zkresleně. A je to vlastně karta takového útlaku a manipulace a karta takového zla, které je neviditelné a které se šíří okolo vás. Nicméně vy jste jako ten pan Rohlíček tady v takové, řekněme, bublině nebo na takovém asteroidu, který se blíží nezadržitelně do blízkosti té černé díry a k hranici událostí a neví, jak to vlastně s ním dopadne. No a navíc tou vstupní kartou je poustevník, který ukazuje na to, že se cítím ve své situaci chycený, lapený sám. A nikdo jiný vlastně než já se nemůže za mě nějakým způsobem postavit. Naznačuje tahle linie vlastně takové to brojení proti něčemu, co mě ohrožuje. Jednou to mohou být zákony, které jsou pro mě nevýhodné nebo které mi stanovují určité povinnosti. V jiném případě to může být skutečně nějaká energie podvodu, která je na mě nalepená a která mě připravuje o moji energii a která mě připravuje o schopnost se koncentrovat a zaměřovat se na sebe. Takže vlastně čekám pořád na nějakou si příležitost. A je vidět, že tu příležitost vy vidíte v tom, že změníte směr ve svém životě, že uděláte nějaký zásadní krok. Vlastně ty věci jsou už ve vzduchu delší dobu a souvisí to také s nějakým pojištěním, s nějakou smlouvou, kterou chci uzavřít. Ale já bych tady v tom viděl chyták, že vlastně já tu změnu chci tak moc, že jsem schopný podepsat nějakou smlouvu, která je pro mě velmi, velmi nevýhodná a která mi má přinést radost a která mi vlastně ve výsledku přinese nepříznivé podmínky, protože já budu muset obhajovat svoje vidění světa. Dále tady vlastně zmíněná touha změnit místo svého působení. Takže i tady hraje roli to, že ta záležitost by mi měla pomoci udělat ten krok. Ale problém je v tom, že vy to tou smlouvou nebo něčím, co chcete uzavřít, podmiňujete. Že to tam není čistě odevzdané, jestli to má být, tak to bude, ale vy to vlastně vyhrocujete, aby se tak stalo co nejdříve a to je pro vás nějakým způsobem destruktivní. Ukazuje se tady také na dlouhodobou samotu některých z vás a na touhu vstoupit do požehnaného svazku, ale tadyhle pod tou kartou se vlastně ukazuje, že mohu vstoupit do velmi nevýhodného svazku, ve smyslu, že mohu nalétnout třeba sňatkovému podvodníkovi nebo někomu, kdo využije mé situace k tomu, aby sám sebe obohatil. Takže to je ten zdvižený prst v tom vašem výkladu. Tato dvojice karet zase poukazuje na přehlížení svého zdravotního stavu. Nicméně okovy nikdy neříkají, že se ve zdraví objevuje něco náhlého, spíš věci chronické, o kterých jsem dlouhodobě srozuměný a teď se znovu objevují, aby mě obrali o další část mé života schopnosti. Takže se zdá, že tou výslednou kartou tohohle výkladu je
šestka pohárů, kdy čekám na příležitost, čekám na vhodný okamžik a během té doby se uzdravuji. To se mi zdá jako ten jediný pevný bod, který mě ještě svou gravitací drží mimo pole té černé díry, která mě stahuje vlastně k sobě. A samotný výsledek je potom v té kartě, postavím se za sebe, obhájím své názory, dosáhnu nějakého úspěchu, poznání, překřičím všechny. A já se ptám, musím nutně překřičet ten hluk tady toho všeho, kde se bortí hvězdy a kde dochází k třeskům a podobně? Tak vám nevím, mám z toho takový trošku rozpačitý dojem. Zejména pokud třeba byste uvažovali o cestě do zahraničí, že vám přišla nějaká skvělá nabídka, tak zase pozor na ní. Jo? A smlouvy, číst si smlouvy, se vším. Trošku, když teď mluvím o těch smlouvách, a protože to je výklad na květen, tak si teď třeba uvědomuju, že v květnu začíná platnost zákona o GDPR. Takže pokud spravujete e-shop, možná je tohleto něco, co vás hodně trápí a s čím nevíte, jak si tak úplně poradit. A taky to platí vice versa, že tady končí doba, kdy nebudeme mít odpovědnost za to, kde vložíme své údaje a podobně. Proto je tady zmiňováno to čtení všech těch podrobností. Něco jako, že asi už těžko nakoupíte v nějakém e-shopu bez toho, aniž byste odsouhlasili všechny podmínky, které jsou obsaženy v obchodních podmínkách a o zpracování těch osobních údajů. Vyloženě se mi to tady teď spojuje, jo, tyhle ty dvě karty. No, nicméně vedle toho máme radost, takže dá se i v tom nějakým způsobem najít radost. Jakože těžkosti mi přináší radost, protože vlastně konec konců já nějaké věci dotáhnu do konce. No ale nicméně jste jediní, komu se to takhle zobrazuje, jako ten dopad těch zákonů v tom měsíci květnu. No, pojďme se podívat na ten pohyblivý bod, ke kterému směřujete. Čtyřka holí pro mě představuje energii vítání, je to souvislé s tou radostí, tedy pro vás bude ten pohyblivý bod, moment, kdy do své domácnosti, kdy do svého místa, kde žijete, přivítáte někoho zvenčí s otevřenou náručí. K tomu to všechno vlastně směřuje. Takže se zdá, že máte svoje plány trošičku poupravit vzhledem k tomuto pohyblivému bodu, abyste byli schopni přivítat někoho dalšího ve své společnosti. Jo, tedy to vylučuje, že půjdete do nevyhovujících podmínek, jo, ve kterých by toto nebylo možné. A pokud vaše podmínky jsou nevyhovující už teď, tak vlastně byste měli aspirovat k tomuhle. Toto by mělo být vaše nejvyšší přání. A zároveň v téhleté kartě já vždycky vnímám i ochranu, jako třeba je kondom a takovou ochranu, která mě ochraňuje před přenosnými nemocemi. Jo, takže i tady je poukázáno na sexuální zdraví ve vašich kartách. Tak pozor na to a buďte obezřetní. No a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Berlichová, Hana Vlková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Hanu, patroni, děkuji pěkně.